Myslím, že jsem zemřela a teď jsem v nebi. Moc se neraduj, než ti bude 20, budeš mít plnovrásek. Nesnáším, když mi tak říká. Když si pomyslíš, že jsem kdysi myslela, že je akademie nejlepší jezdeckou školou ze všech? Taková ztráta času. Kdo si zasoutěží o to, kdo vydrží nejdéle pod vodou? Ne, díky. Takové hry mohou být nebezpečné. Tohle vypadá na pohodovou dovolenou. Na to bych nesázel. Jsme tady kvůli důležité soutěži, nezapomínejte na to. Jestli pak to není ptáček. Proč říkáš řediteli ptáček? Aby ses necítila tak samotná v klubu lidí se stupidními přezdívkami. Deboro, za ta léta ses vůbec nezměnila. Vítejte v mé akademii. Právě dokončujeme přípravu pokojů. Bez ostychu využívejte všechna naše zařízení, ale dávejte si pozor na to, kdy je na chodbách zákaz pohybu. Jsme zde, abychom ubránili čest naší školy, a to ne poprvé. Tentokrát to bude jiné. Dovolte mi představit vám mou malou armádu jezdců. Říkám to hrozně nerad, přátelé, ale ptáček má pravdu. Rozhodně si neodpočineme ani minutu. Piu, určitě si našla někoho, kdo s tebou půjde do té soutěže v zadržování dechu, že? Musím vám oznámit důležitou zprávu. Obdržel jsem dopis od konkurenční jezdecké školy v Maroku, která nás vyzvala k meziškolnímu zápasu. Takovéto události se řídí kodexem cti a stojí mimo oficiální soutěže. Takovéto výzvy mají dopady na národní a dokonce i na mezinárodní soutěže. Pokud v tomto zápasu prohrajeme, nepustí nás na marocký národní závod, který se bude konat za několik týdnů. Tyto podniky se zkrátka řídí svými přísnými pravidly cti. Museli bychom také zrušit několik jiných podniků. Za daných okolností nemáme povinnost výzvu přijmout. Nicméně odmítnutí by poškodilo image našeho srpnového podniku. Po konzultaci s týmem instruktorů jsme se rozhodli, že výzvu přijmeme. Proto si zbalte věci, Maroko čeká. Takže jsme v Maroku, jej. Konečně to nějak dobře začíná, ten příběh se rozvíjí a je to určitě strašně moc napínavé. Využijeme tenhle ten díl k tomu, abych vám vysvětlila pár věcí. Takže ze začátku týdne jako vždycky postarám se o koně, zajdu do knihovny, naučím se ty nejnovější figury pro drezuru a potom začnu s výcvikem koně, takže drezura, cross country a parkour je jedno, v jakém pořadí to uděláte. Dvakrát výcvik od každé disciplíny, do toho jednoho týdne musíte stihnout. A teď k tomu hlavnímu. Bojovala jsem s technologií hodně dlouho, zasekla jsem se při renderování videa, všechno bylo připravené, už to stačilo vážně jenom vyrenderovat, ale prostě smůla, vybrala jsem špatný formát videa a celé se to zahryzlo, nechtělo mi to dorenderovat až do konce. Takže jsem to zkusila asi tak ještě 5krát a i když jsem si o sobě myslela, že jsem trpělivý člověk, tak tady opravdu má trpělivost dosáhla maxima. Všechno jsem to smazala a řekla jsem, končím s YouTubem. Tohle je naprostá kravina, proč to děláme, proč dáváme na YouTube další zbytečná videa, která nejsou edukační, ale prostě jenom je zveřejňujeme pro buď to slávu, někteří pro peníze, jiní zase pro zábavu a já nevím, jaké další strašné důvody k tomu jsou, proč vlastně zveřejňujeme videa. Ale prostě tak jsem řekla, dobré, tak s tím seknu, však nic se neděje, neumřu, život se mi nějak moc nezmění a svět to taky moc neovlivní a jeho vývoj. Tak jsem si řekla, prásknu s tím. A ono to fakt vypadalo, že se mi to podaří, jenže potom jsem našla na svém disku zálohované data a zálohované videa, ty starší. Já jsem to celé totiž natáčela znovu, Horses 2. A našla jsem ty starší.
No, ty starší jsem nezveřejňovala, protože místy se sekají, můžete to vidět i tady. Prostě místy se to seká a prostě přijdete o půlku obrazu a slyšíte jenom zvuk. Tak to je fakt super. Ale tak jsem si řekla, dlužím vám to, čekáte na to strašně dlouho. Fakt je vás strašně moc na mém kanálu, což jsem i hodně překvapená, že se udrželo skoro 134 lidí a nevím, kolik z vás mě sleduje pravidelně. Potěšili mě i komentáře typu, že někdo ze mě fakt už nemůže a že za chvíli s prominutím začne kadit magii v kostičkách, no dobré, tak to mě dostalo. To mě obměkčilo a proto dělám tohleto video. Ale v podstatě pořád se ptáte, kde stahuju Horses 2 a jak se dělá to, jak se dělá ono, dobré, tak si říkám, fakt jsou ještě lidi, co to hrajou a asi chcou pomoct. Já jsem upřímně chtěla natáčet celou Horses sérii jenom s tím, že prostě vám pomůžu, nebo jo, pomůžu vám dohrát tu hru. Jsou fakt lidi, co mají problém udělat některé mise, tak aspoň uvidí, jak to třeba někdo dělá jiný a možná se s tím potom už poradí. Já doufám, že třeba u Horses jedničky už to někomu pomohlo a tak prostě ji mohl dohrát, nebo aspoň když nedohrál, nedokázal to, tak se aspoň podíval, jak to skončilo, protože na internetu v české komunitě Horses většinou jsou jenom takové ty blogy úžasné, kýčovité, kde jsou všude koni a všude jsou screenshoty z her a jsou tam jenom takové návody na ty jednotlivé mise, ale ten příběh prostě už se ztrácí a já mám pocit, že ten příběh je důležitou součástí té hry. Prostě opravdu, takže můj cíl v podstatě, proč natáčím, to je vlastně Musela jsem si uvědomit, co je vlastně mým cílem, proč zveřejňuji videa, proč se tak namáhám, proč prostě zabijím čas takovouhle kravinou. A je to proto, že Horses za prvé mám ráda a za druhé jsem vám chtěla všem pomoct, co prostě nevíte jak dál. I když mám pocit, že je to strašně primitivní hra, jakože jednoduchá. Jednoduchá. Místy samozřejmě nám dá vždycky zabrat, když už se do toho tak zažereme. A jsou i lidi, kteří to prostě vzdají, protože moc to nevnímají a hrajou to jenom pro zábavu a na zkoušku a kvůli divákům a když se cosi. Teď si myslím, že tohle to udělal Charlie, že v podstatě zkouší jednu koňskou hru za druhou s tím, že pokud mu jde, tak s ní pokračuje, vy jste spokojení. Myslím jako odběratele a lidi, co následujete nás, lidi zoufalce, co se někteří nazýváme youtubery a já nevím, čím vším. Ach jo, zkráceně, YouTube je těžký. Ach. A tak jsem tady, no. Takže já se chci dostat do části, kde jsem natáčela. A potom už to bude zase úplně v pohodě, všechno jsem si spravila, takže teď jenom prostě musíte přežít tenhle ten kýčovitý, zasekaný, hrozný šestý díl Horses a potom bude už všechno v pohodě.
Mám pocit, že se svými spolužáky nevycházíš zrovna dobře. Tak to je ta nejtrapnější poznámka, jakou jsem kdy slyšel. Dobrá, jak myslíš? Jen jsem myslel, že máš ráda výzvy. Což takhle závod v plavání? Nezabere ti to víc než minutu? Závod, v tomhle děláš si srandu? To by mě ani nenapadlo. Tak se do toho dáme. Nastal okamžik pravdy, slečno Q. Uvidíme, co skrýváš ve svém pokoji. Fajn. Je na čase zjistit, jestli ten manžetový knoflíček, který si našla v přepravníku na koně, opravdu patří Q. Nyní je venku se svým koněm, tak využij příležitost a vpliš se do její ložnice. Nikdy bych si nemyslela, že se tady budu tak nudit. Už jste viděli toho malého kocourka? Je tak roztomiloučký, chlupaťoučký. Takže teď vám něco řeknu k té misi, kterou máme. A to je dostat se do pokoje Q, protože prostě podezíráme úplně všechny a musíme zjistit, kdo nám dělá ze života peklo na akademii. Nejdřív vám doporučuji, než začnete cokoliv řešit, tak si zajděte do svého pokoje. Můžete si tam přečíst dopis od vaší kamarádky Julie, co na to říká. Nemůžu uvěřit, že jsi v Maroku. Ty máš takové štěstí. To musí být tak romantické. Tvůj e-mail se mi líbil. Jak to vypadá s tebou a Estebanem? Asi mezi Jade a Estebanem vzniká nějaký vztah, takže se nám v tom kamarádka Julie docela hrabe. Ale je to cute. Nějaká láska, páska prostě tam musí být, že jo? To by nebylo ono. Zvlášť, když to hrajeme my holky. Potřebujeme vždycky nějakou slaďárnu. Takže si přečtete dopis a potom vám doporučuju, protože máte určitě na kontě spoustu žetonů, tak vám doporučuji zajít si do butiku a koupit si co možná nejvíce věcí za vaše žetony a dokud prostě vám nezůstane na kontě 00 prd. Potom si vezměte žrádlo, které máte na stole a na které jsem zapomněla. Žrádlo pro kočky a to nasypejte do té misky, co je na chodbě u Wendy. Podíváme se tady do, jak se to jmenuje, do odpočívárny. Tady vidíme, že je Spike a něco píše a nechce se s námi vůbec bavit. Rád bych poklábosil, ale mám spoustu práce. Opravdu? A co máš na práci? Budeš psát dopis? Běž do háje! Tak ho necháme být a prostě prozkoumejte další část Marocké akademie. Tam nahoře po schodech, když půjdete, a ano, zasekl se obraz, takže prostě vyjdete tady nahoru po schodech, tak najdete po cestě kočku. Tady je. Bojí se, musím najít nějaký jiný způsob, jak ho zachránit. Asi je nějak důležité dostat tu kočku dolů. A zřejmě, když vám to trošku pálí, tak vám dojde, že kočku musíte dostat k té misce, do které jste nasypali žrádlo. V tom případě musíte najít něco, čím tu kočku dáte dolů. A tady o stěnu se opírá žebřík, ten vezmete a potom použijete. Nejdřív ale musíte pokecat s Harrym. Je mi líto, mladá dámo, ale zatímco je slečna Q pryč, hlídám její pokoj. Jistě, Harry, jen se tady procházím, to je všechno. V pořádku, určitě je celkem nuda nemít nic na práci. Navíc je hrozné horko a já mám moc velký hlad. Byla bys tak nesmírně laskavá a donesla mi něco k jídlu. Když tak hezky žádáš, přece nemohu odmítnout. Okidoki, takže Harry má hlad, takže musíme najít nějakou baštu. Knihovna je zavřená, takže ještě musíte najít klíček. A to vůbec není těžké. Dobře, použijeme žebřík a zachráníme kočku. Mňau. Kočka je fuč.
Nemusíte se o ní už bát. Kočka by měla být, když se jdeme dolů. Tak je u misky se žrádlem a Wendy je naprosto okouzlena kočkou. Je to šílené. Má oči jen pro tu Číču. V tom případě můžete úplně v klidu jít majznout klíček z té kabelky, nebo co na to vůbec je na tom stole. Ale ještě než se budete vracet, tak zajdeme za Spikem, protože ten je taky důležitý. To se podívejme, kdo přišel. Co pro tebe mohu udělat? Potřebuješ tamhle ten sendvič? Jestli ho potřebuju? Možná jo a možná ne, ale zdá se, že si na něj dostala chuť. Co kdybychom se tedy dohodli? Měl bych zanést tuhle knížku zpátky do knihovny, ale v tomhle horku rozhodně nikam nejdu. Takže když tam tu knížku odnesu, je ten sendvič můj. Přesně tak. Tobě dojde všechno, že? Uvidím, co se dá dělat. Tak zatím, princezno. Spike po nás chce, abychom odnesli knihu do knihovny. Klíček od knihovny máme. Knihovna víme, kde je, takže ji jenom odemkneme. Tady v inventáři máme klíč i knihu. Knihovna je otevřena. Jdete tam, najdete místo, kde se dá kniha položit. Myslím, že to je ten stůl, jenom já se prostě neumím trefit. Je to ten stůl, no. Inventář, použijete Spikeovou knihu. A teď se můžete v klidu za Spikem vrátit, ten vám dá sendvič. Teď to prostříhám, takže zajdete za Spikem a vrátíte se zase zpátky za Harrym a dáte mu sendvič. Je to lítání tam a zpátky. A tohle se stane, když dáte Harrymu sendvič. To vypadá jako chutný sendvič. Ten nejlepší. Chutnější není v okruhu několika mil. Nedělej si legraci z hladového, dáš mi ten sendvič nebo ne? Hrozně ráda ti prokazuji laskavosti, Harry, víš? Ah, skvělé, děkuji ti. Prosím, omluv mě na chvilku. Mohla bys ohlídat pokoj slečny Q, zatímco budu ten sendvič jíst někde v chládku? To horko se nedá snést. Já nevím, musím si to promyslet. Tak dobrá. Alespoň bys mohl poděkovat. Tak jo, Harry si jde v klidu někde sníct svůj sendvič a my můžeme vejít do místnosti od Q. Můžete si tady prohlédnout její pokoj, ale nejdůležitější je najít tenhle batoh, který musíte prohrabat. Sice je to špatné prohrabávat věci, ale vy to musíte. Je pravda to, co nám říkala Q? Ano, pane. V tom případě nemám jinou možnost, než přijmout kárné opatření. Zbavuji tě všech žetonů, které si až doposud řádně získala. A osobně se postarám o to, aby byli instruktoři o této události spraveni a drželi nad tebou neustálý dohled. Ale... Jsi vina z narušení soukromého života své kamarádky. Takovýto nedostatek respektu nelze tolerovat. Je na čase, aby ses naučila, co se sluší. Nedal mi šanci, abych mu to vysvětlila. Já přece nevěřím, že viníkem je Q, ale někdo zatím přece stát musí. Nevíš o někom jiném, kdo by chtěl, abys byla vyřazena? Ne, možná Harry. Nezdá se, že by mě měl zrovna v lásce. Harry nemá přece rád nikoho. Netrap se tím. Najít někoho, kdo si myslí, že nejsi naprosto úžasná, je přece nemožné. Opravdu si to myslíš? Ale to by znamenalo... A to je konec mise. Takže jsme polítali sem a tam. Dostali jsme se do pokoje od Q, začali jsme se hrabat v jejich věcech a ředitel nám vzal úplně všechny šetony. Ale nás to netrápí, protože jsme předtím už nakoupili v butiku, takže v podstatě jako by se nic nestalo. Pohodě. Tady končí náš 6. díl Horses z hůru do sedel a já se na vás těším v příštím díle. Mějte se krásně a čau.